třeba z lidí našeho videa. Dneska si jdeme udělat takovou malou challenge v Blitz Royale. Můžeš říct pravidla. Pravidla je v tom, i botům budeme dávat pickaxy. A pokud to prostě budou lepší, pokud to budou lepší hráči prostě než boťáci, tak můžeme použít maximálně nějaké špatné sandvičko. A challenge bude taková, že v tom Blitz Royale byl nový update a to je takový nový medailonek, který vám dá prostě sílu, že dáváte 250 botů. A pokud to prostě budou najít, tak vás zabijou, že tohle třeba byl bot. To jde vidět. Tak můžeš to říct z pravidla. Ale boťák jako měla i bot, neříkám nic. No, asi ho zabil nějaký boťák, ale byl asi trošku lepší, no. Vidíte, prostě to bylo duo, prostě jsem zabil tak pickaxe lehce, takže. A ještě... Já nevím, jak se mám zabít. No, to musíte to dělat. A ještě... Zvedneš mě? Jo. A ještě jak to? Já nevím, co jsem teď chtěl říct. Ty brďo. Pravidla asi byla všechna. Pravidla jsem řekl všechny. A teď je třeba najťák, na to můžu použít, to je špatné sandvičko. Vidíte? Ten si taky pickaxe prostě. Dead? Ještě 16 hápek. Zabil jsem Čecha. Jsem dead. Viděli jste toho Čecha? Teď použiju pampu, že to je najťák. Třeba použít pickaxe. Ne. Skoro. A ještě jsem chtěl říct, že se hraje, že dokud nedáme 20 vinů s korunkou, tak nesmíme vypnout to video. Že? A já jsem jeho kamarád, zároveň odběratel, takže on si mě přijal do friendu, takže my vlastně hrajeme spolu takhle, on zapne video, já mu dám odběr, na tabletu nebo na telefonu nemůžu, nevím proč, sice, ale to je jedno. A lidičky, víme, že vás máme moc rádi, bo dáváte sebou hodně odběrů, hodně lajků, takže pokračujte s tím takhle a pak seba bude nejvýbornější osoba na celém světě, což to bychom chtěli, ale doufáme na to, že se to stane někdy, když se to stane, já se taky stanu youtuberem. A uděláme takovou soutěž. Dodá tady like a odběr na toto video a napíše svůj nick ze Fortniteu do komentářů, tak si s ním zahraju. A musíte mít Fortnite. Ano, a přidám si ho do friendu a zahrajem, co budete chtít na videjku, jo? Můžete tak jako bude postupně, takže prostě nepište hned, že chcete hned, jo? Takže prostě, když se vám nebude, teďka začíná škola, takže prostě seba, když se bude učit, tak nemá čas. Já jdu až v úterý, takže si buď vyfoťte můj nick mail a můžeme spolu zahrát a musíte mít make, nebo prostě budeme všichni spolu hrát. Všichni, ale musí to být někdy o víkendu. Takže po téhle hře vám ukážu, reální, pomoc! Reální hráč? Je dva, no. Dva, jo. Yes, jeden klik, jo, dostal crack. Klik dostal crack. OK. Pomlouka. Sebas! Sebas! Ano? Tam jsou. Označ je. Klik dostal do cracku, jo? Typeček má do cracku. No, ale je jich tu víc, jo? Reálně. Duti. Dead? Dostal hammerem. To je snad heal. Do cracku, jo? Jo, Co jsou mi tam mám? je to hodně. A ještě dneska natočím short, kde bude soutěž o secretu ve stylu Brainrot, takže musíte dát na ten short like a napsat svůj nick z Robloxu do komentářů a vyhlášení soutěže je zítra. Jdu ti pomoct. Nebo výherce, takhle. To je boťák. Klik.
Flixtuje. Kolik dostal do kriku, má málo, jo? Jo, má. Přidej. U tebe, pozor, pickaxuje, jsem dead. Jsme kluk jako asi, no, sebou. Já se jdu co nejrychleji zabít. A teda zítra vyhlášení soutěže. Sebo? Jdem někdo u tebe, nebo ne? Ne, o jakéhokoliv secreta z mojí pejsky. Potom, jak si mě přidáte do friendu, tak normálně si můžete vybrat jakoukoliv secretu z mojí pejsky. Mám jich asi tak 10. Sebo, stíháš to? A nebo mám tam jednu brain rot godku, co je úplně, to je ještě lepší než secreta, pak mat, který je v rainbow, takže si to taky můžete vzít. Do bílých? Hezký? Kam půjdem? Tu je, týpek u mě. Já nic jsem netrefil, to je nic. Týpeček mi chtěl dát pickaxe, ale je mrtvej. A dívejte, co přidali. Lidi, to je nová zbraň, co přidali. Kterou teď hodně používám. A jestli chcete vidět, kolik mám vinu s korunkou, do 20 se jede, takže máte, kolik mám. Ale Já mám. musím to mít i já, jo? Lidíčky. Oba to musíme mít. Prvně jsem to měl natočit tohle video, Kamo, já mám Godzilla, ten medailon, like. Godzilla medailon. Jo? Jak ho vzdal? No, a z airdropu. Aha, kde jsou týpci? Kde jsou? Asi tam jsou někde. Kde? Co byl ty, jsem krajba? Já bych šel nahoru, ať máme haj. Já vím. Mám kroky. Kroky? Jo, u mě 2. U tebe, jo? Yes. Jo, vidíme. Jsou to poťáci. Jsou? To poťáci, jo. Yes, jeden dead. Au, hezky. A pokud tady dáte 15 lajků, tak bude 2 soutěže o secretu. Ne, kamo, přidej víc, kámo. Like hned. Dobře, tak 30 Dej aspoň lajků. 30. Tak 30. Pokud dáte 30 lajků na toto video, tak bude další vyhlášení soutěže o secretu. A Sebo, No, můžu tam mít taky? jo. Jakýkoliv můj odběratel. Já jsem tvůj odběratelů. A v té secretě, jo, pokud bude na tom shortu, co vydám s tou secretou, tak tam bude, pokud tam bude 20 lajků, tak tomu bude ještě bonus 1 brain od Godka. Tak, vám držím palce, abyste to dali. Tým teď Ještě drží. mám vyhledáného, jo? Co? Uzněte, že máš to budu odebírat. Ano. Hej, já ti dám taky secreta, okej? No, tým dáš fanouškům, pokud to dají. Já ti dám taky secreta. Můžu? Jo, můžeš. A fanouškům můžeš dát. Aha, takže já vám Co? dám taky secreta. Co? Co jsi říkal? Jak jsi umřel? Reálný hráčka mám mi dát pickaxe. Pickaxe, jo. Takže lidičky, tady mám kámošovi dali pickaxe, takže to je GG. Já teď ničím bota. Tak jako ne, asi kámo, když máš ten blbý ten, Dobrý. blbý medailonek. No, až mi aspoň. Třeba aspoň mě zvednout. Jo. A kdo by si mě chtěl přidat do Fortniteu, tak tady je můj link a i od kamoše, který si kdykoliv můžete přidat. Máme my, nebojte. A můžeme spolu... Tak, Sebo,
No, Víš co? no. Normálně tam v té lokaci, kde jsi, tak je ten reboot. Dobrý, obadet. I sebou, můžeš tam do té lokace. Čekej, já musím vyzabíjet. Prosím tě, proč se na mě má? Musím je zabít první. A lidičky, budou se dělat 3 soutěže, jo. Dneska jsem získala z Vakita Saturnita. Takže možná bude o ně soutěž. Možná bude o ně soutěž, jo. Sebo, tak můžeme zvednout? Jo, už jdu. A my prdí máme tě jako. V zóně to vydržíš, ne? Jo, ještě zabiju tady toho poťáka. Není. A to je v tom parku, Sebo. Já ti koupím kartičku. Ale to je tam park. No, zvedej. Čekej, já se nenechám zabít. A můžeš někomu vůbec dát pickaxy? A jo, já jsem zapomněl úplně na tu soutěž, teda na tu challenge. Tak to se... Omlouvám se, tato, furt mi musím mluvit do videí. Omlouvám se za to. A kdo by chtěl vyhrát Las Vaquitas, takže, a pokud na tom videu ještě k tomu bude 1000 lajků, tak vyhlásím soutěž o Las Vaquitas a Vaquita. Sebo umírám. Reálný? Yes. Mám Godzilla medail. Jde? Ale on tu nechá. Takže po téhle hře už končím. Nedali jsme tu challenge, takže tu challenge plníme v dalším videjku, jo? Sebo, ne. Ano, plníme to Je to tak. až v dalším videu. Tak čekej, přidáme. Pokud bude na tomhle videjku 40 lajků, tak dáme Road to Unreal Reloaded. Nebo počkejte. Uděláme to takhle. Týpečík dáme pickaxe. Já. Takže loučím se s váma a Počkej, lidi. Teďka, třeba za 5 minut bude 5 lajků tady na tomhle videu. tak uděláme další video a tam to dáme. Takže se s váma loučím. Sebo, jsi tam? Jo, ahoj.